Já jsem se k té výzvě přidal z toho důvodu, aby řekl úplně upřímně, z určitého pocitu provinilosti, protože já myslím, že člověk musí rozumově pracovat proti nějakým předsudkům, hlavně proti strachu a proti takový, řekněme, zblblosti. A já jsem to bral jako výzvu k určitý solidaritě, k určitý rozumnosti, k určitý lidskosti, ale hlavně jsem se prostě styděl, když jsem čet ty poznámky na Facebooku. Určitě bych vám popřál, abyste nebyli vystavaný takovýhle týhletý hlouposti a nenávisti. Ona naštěstí, já myslím, že tenhle ten typ nenávisti internetový je zbabělej. Jo, takže já si nemyslím, že by někdo přišel a opravdu byl schopen ublížit, ale berte to nějakým nadhledem. Odpusťte nám, já jsem to teda nepsal, ty poznámky, ale odpusťte těm blbcům. No. Já si myslím, že ten klíč je v tom strachu. Jo, prostě a ten strach plyne z takový určitý typu neobeznámenosti. Jo. Znáte to, to můžete přijet do nejlaskavějšího, nejbezpečnějšího města na světě a když to tam neznáte, tam budete trošku bát, budete se bát, že zabloudíte. Jo, člověk se bojí v nočním lese, když mu tam nic nehrozí. Že jo. Takže musíme se jako poznávat, musíme ty věci, takový ty iracionální, možná nějakou i výchovou špatný vlastnosti překonávat prostě rozumem a otevřeností. No. Takže já si myslím, že musíme proti tomu strachu bojovat nějakou otevřeností. Proti vlastnímu strachu, já myslím. Já bych vám strašně přál, aby to studium, kterého se teď účastníte, aby vedlo k tomu, že vy budete šťastnější a že až vás uviděj, jednak my, Gáňové, anebo ostatní Romové, aby si řekli, to je borec.